Nejsem tady! Nechte mě! Promiňte, ale ztratil jste Vašku. Odevzdej to. Běž. Pan barón to ráčil zapomenout na muži. Na co? No, čekáš, laďák. Nebo dva? 10? Jo. No na co čekáš? Vašku. S Bohem. Tak pojď. S Bohem. Počkej! Pojď sem. Pojď sem, pojď. No pojď! Já no. No nemám, no nemám. Bych mě zabil. To už nic nedějte, pane barone. To můj táta taky neměl jednou na zaplacení. To bylo v Hamburku, u námořníkové nevěsty. Kde je tvůj táta? Tenťák, prosím. Tenťák u cirkusu Umberto. Ale hlavně trumpetista. Trumpetista je národnej. Pan kapelník Selnický vždycky říká, že je to pravý český troubení. Ty jsi jel na poníku s tím děvčátkem? Ano. Bylo hezké. Jak se jmenuješ? Vašek, prosím. Vašek? Vašek Aras. Tak ty jezdíš. Ano. Já už jsem dojezdil. No co koukáte? Víš, co je to irská lavice? Ne. Ne? Asi se na ní dostává nějaký výprask, ne? To je překážka na dostězích. A na té mi padl kůň a zlomil mi nohu na třikrát. Ernest, to musela být bolest. Tak ty budeš jezdec? Ano, pane barone. A já hlavně skákač. A jenom budu donter. Donter, prosím tě, co na tom vidíš? Donter. Koně jsou přece nejkrásnější. To jsou. Koně udělají všechno, co od nich člověk čeká. No, to vidíš. No, to je právě moc snadný. To já bych chtěl zrezírovat tygry, protože to není žádný špás. Tak si to vem. Já víc nemám. Děkuju. Ano, počkej. Vem si tohle. Já už to nebudu potřebovat. To nejde. Proč ne? To by mě táta zřezal. Tak mu řekneš, že to posílám tvé mamince. Za to, že jsi poctivý kluk. Mě už maminka umřela. No, mě taky. Mě už všichni umřeli. Mě maminka tak docela neumřela. Jak to? Mně se o ní někdy zdá. A co se ti zdá? Kouká se na mě. Mlčí a kouká se. Ale když byla ještě naživu, tak mi vyprávěla strašně krásné pohádky. Vždycky jsem usínal. Já jsem vždycky usnul. Já už žádné pohádky neznám v konec. To je jedno. Všechny pohádky končí stejně. Jak stejně? Šťastně. Protože jsou to pohádky. V životě je to jinak. V životě je to lepší. Jasně lepší. Pláce čekáte jenom, jak to dopadne.
Ale v životě se dá něco udělat, ne? Co se dá udělat? Třeba se dá... To hodně to je. Třeba se dá natřičovat tu do výskok. A to je sakra práce, která bych neklel. No povědej, povědej, co se ještě dá v životě udělat? Třeba se dá vycvičit tygr. To je zabíračka, pane důstojník. Vám tedy řeknu, teda pane baron. A ty to dokážeš? No musím to dokázat, jak bych nebyl dontér. No tak si to vem. Až budeš větší, tak si za to koupíš tygra. To mi chcete rád? No, jo. Už mám zaplaceno v životě. No vem si to. Jak to zaplaceno? Tak, v životě.